Ahoj děti. Dneska tady natáčíme s Labubu, která měla hlad a tatínek nebyl doma. A po příběhu si povíme, co si ta Labubu dala. Nechám vás přemýšlet. Tak ahoj. Co si jen bez taťky počnu. Já tady celý den jenom sedím a koukám se na vás. Co jinýho mám dělat? Děti, poraďte mi. Moc prosím, už nikdy nebudu po vás nic chtít. Prosím, poraďte mi. Ach jo. No tak si jdu lehnout, no. Já jsem tak unavená a mám hlad. Jen klid, Labubu. Tak si to jídlo holt budu muset udělat sama. Víte, děti. Ach jo, budu muset zajít do obchodu. Jen klid, Labubu. Dětičky, ozvu se vám, až budu pryč z obchodu. Ano? Tak ahoj. Tak vítejte zpátky, děti. Teďka jsem si tady koupila jídlo, hele, koukejte. A teďka se jdu napapkat. Tak vám to ukážeme. Tak takhle si to nabereme. Parádně. Tak a papej, Labubu, papej. Dětičky, to byla úleva. Konečně jsem se napapkala. Další várka. Zase další várka. Děti, koukejte na tu. Koukejte na tu mňamku. To je papání pro Labubu. To je masíčko, mňam. Tak, další várka, Labubu. Mňam, děti, to je výborné. Taky ještě. Parádní velký kousek. Tak, Labubu, jí. To je paráda, dětičky, tak poslední kousek. Ale koukejte na něj. Na ten kousíček. Koukejte, kde je zas. Ale dětičky, já se v tom moc nevyznávám. My máme doma tak malinkatý lžičky. Tak dobrý. Tak jdeme zase papat. To je paráda, dětičky. Ale už jsme dojedli. Ach jo. No, tak odneseme to. Kaťu se parí. Máme to v kuchynce. Dětičky, ještě si před koncem naší pohádky a videa zaspíváme. Vítejte v novém roce, školka čeká na vás. Někdy zase škola, potom zase školka. Uvidíme se u příštího videa, tak čau.